Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 11, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozepište příklady a vypočítejte. 10x4 krychlé a Matýsek postupně přičítal, až zjistil, že je to 40. Tak tohle to mě Matýsku trošku osvětlí, jak si postupně k tomu výsledku 40 došel. Jednou krát čtyři krychle, jedna hromádka, jeden, dva, tři, čtyři krychle, jednou krát čtyři krychle jsou čtyři krychle. Dvakrát čtyři krychle, dvě hromádky po čtyřech. Čtyři plus čtyři rovná se osm. Aha, my budeme takhle přidávat postupně. Třikrát čtyři krychle, čtyři plus čtyři, osm plus čtyři, dvanáct. Ty teda počítáš rychle.

4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32 plus 4, 36. A 10x4, krychle to budete těch 40. To tam bylo na tom pergamenu. Takže když 10x přičtete postupně čtyřku, rovná se 40. Výborně. No a tohle to použijeme tady co tady vidím? 1, 2, 3, 4, 5, 6 hromádek po čtyřech. Příklad, čili rozepíšeme jako postupné sčítání 4. Čtyř. 4 plus 4 plus 4 plus 4 plus 4 plus 4. 6 hromádek, 6 čtyřek. No a teďka postupně spočítáme. Tak, 4 plus 4, 8 plus 4, 12 plus 4, No, 16 plus 4, 20 plus 4, 24. Takže tento příklad, kdy jsme 6 krát přičetli 4, rovná se 24. Tady je to kratší. 1, 2, 3, 4, čili 4 krát přičtu 4. 4 plus 4, a zrovna budu počítat, je 8 plus 4, 12 plus 4, rovná se 16. Tak tohle je lehké a tohle také. Podíváme se do druhého sloupečku, tady už se nemaluje. Tady jenom kolikrát máme přičtet, přičíst tu čtyřku. Takže tady máme přičíst sedmkrát. Je to tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže jdeme počítat 4 plus 4, 8 plus 4, 12 plus 4, 16 plus 4, 20 plus 4, čtyři, 24. Čtyři, to bylo 6 krát plus 4, 28. 7 x 4, přičteno 28. 2 x 4, tady máme k tomu znázornění. 4 plus 4 rovná se 8. Já si myslím, že bychom si měli tu řadu ještě jednou připomenout. Takže nejdříve nemáme nic a potom 4, 8 a plus další 4, 12. 16, 20, 24, 28, 32, 36 a 10 krát 4, 40. Tak, ale já tady říkám krát, já vám řeknu takové tajemství, ale nikomu to na mě neřekněte. Co myslíte, co je tohleto? Co je tohleto? Čte se to úplně stejně jako tohle, Čte se to 6 x 4, tohle je znamenko krát, násobení. A znázornění to má tady. 6 x 4 hromádky po čtyřech. 6 hromádky po čtyřech, pardon. A výsledek je tady. Určitě jste se i zde dopočítáte se 24. Takže vy to můžete zapsat i takhle. Ale potichu neříkejte to na mění komu, že to už víte.